Takže čaute, vítam vás pri novom videu. Toto video je so vzácnym hosťom Michalom Horákom, ktorého určite poznáte. Zdravím všetkých. Žato, žneš na kľúč. A nachádzame sa v podniku Roštenice. Mláti sa jačmeň. Michal, aký to je jačmeň? Jarný? Jarný. Sladovnícky, no. Takže sladovnícky jačmeň, mláťa tu dva kombajny. New Holland CR a Case. My sa nachádzame akom traktori, Michal? John Deere 615R s malým prekladacím vozem, vozíčkem Berat X19. Chytrým prekladacím vozem. Máme tady vážící systém, precizní vážící systém, který teďka, jak vidíte, tak načítá to, co kombajn sype. To je, že v kilech, to znamená 2,5 tuny teďka. A mám tady paměti, že si zadám vždycky jednotlivý pole podle GPS antény, která je na střeše traktoru, a já pak vlastně to spočítá vždycky to, co přeložím ty tuny, takže máme přehled o tom, kolik tun se z toho pole odveze. Je tam i uvnitř zásobníku je i senzor měření vlhkosti, to znamená, že mám i přehled o vlhkosti té komodity. Můžu si nastavit, že bych bral třeba, můžu si nastavit paměť na to, kolik bude brát, kolik bych třeba bral od kombajnu Case IH, který jezdí tam od New Hollandu, a pak si to vždycky jakože uložil, nebo načetl respektive to, co ten kombajn vysype, pak do jednotlivých kamionů, který přeložím, tak budu vědět, že ten kamion odveze tolik to věčmene s takovou vlhkostí a podobně. Takže na roli tu se nacházejí už dvě takéto súpravy. V tomto zložení. A Michal, tento rok koľko kombajnov pod tebou jazdí pod tvojou značkou? 10 kombajnů v tuto chvíli. Ale není to tak, že bych byl nějaký vytěžovatel, zprostředkovatel služeb, to ne. Ale mám to prostě, ten můj koncept služeb je takový, že se zabývám výhradně organizací a zajištěním komplet služby pro vybrané zemědělské podniky. To znamená, že ty kombajny jsou mých spřátelných službařů, kamarádů, kolegů z oboru, kteří si ty kombajny vlastní, jedou si nějakou svou zakázku, třeba že ho chvám na Slovensko, potom se letos to jako docela dobře vychází, takže se stihli vrátit včas. Jeli jsme v podniku Chemagra na Jižní Moravě, na Uherskou Hradičku, střediska Nivnice a Olešovice. A potom jsme se teďka přesunuli, že tady do Rostěnic, kde dneska už jezdíme, nebo respektive sklízíme, sedmý den. Ne, kecám šestý a zítra bude sedmý, zítra ještě zbývají nějaký řepky dodělat, takže zítra ještě doděláme řepky a bude to sedmý den sklízně tady v Rostěnicích. Takže celkově jakože pod mou značkou letošní žně sklízí kolem 10 kombajnů. A ještě jsem chtěl říct, že ty kombajny si použiju, já si je tady vytížím na tu mou klientelu, na ty moje podniky, a ty kombajny pak že jedou na nějaké svoje zakázky, které už mají oni, nebo takhle to prostě různě střídáme, jak to vychází. Letos jsem provozoval kombajny klasický Case IH Axial Flow, New Holland CR, New Holland CX a nové kombajny John Deere a vytřásadlo. Tvoje zameranie je len na žatvu, alebo chcel by si to presunúť aj do kukurice? Jenom kombajnová skrzeň. Protože ho tady přikladňáky, proto služby a jenom prostě kombajnová skrzeň. Mám k tomu vztah, je to moje vášeň, je to to, co mě baví, to se mě naplňuje. Prostě kombajnová skrzeň je můj směr. Bylo by pro mě jednoduchý, že ho rozjet tady služby, siláže, domostní a podobně, ale nechci, jenom prostě se chci zaměřovat na kombajnovou skrzeň. A keď můžem se opýtat, prvé dojmy z toho prekladacího vozu, takto v akcii? Já jsem tady s tímhle typem malého překladacího vozu Berat X19 první zkušenosti nazbíral už loni na podzim, předchozí kukuřice na zrno na Znojemsku, kde jsem měl půjčenou 6250 John Deera, a tam ty podmínky byly dobrý na tady tuhle soupravu, a letos jsem to chtěl posunout i do těch služeb, že ho nazbírá nějaké zkušenosti tady z oblasti, nebo při té letní sklizni, kde jsou kombajny třeba výkonnější, větší záběry, je potřeba lítat mezi víc kombajna a podobně. A první co, že jo, když člověk
uvidí tady tenhle malý přikladák zvenku, tak tím, jak je, zdá se být vyšší, zdá se být, že když je na rovné ploše, foukne do něho větr, tak se převrátí, ale to je jenom optický klam, nebo jak to nazvat. Jinak ta mašina je široká, má 3 metry, široký 800 gumy s traktorovým vzorkem, oni se krásně zaboří do té půdy, a ten zásobník je taky 3 metry široký, to znamená, že ten materiál se rozprostírá do těch boků a fakt jako perfektně sedí. Mám tady nějaký fotky samozřejmě, kde jsem vyjel nějaký kopec, nějaký boční svah a schválně mě zajímalo, co vůbec to snese. A samozřejmě, že jo, má to své limity, takže tam, kde už jsem si jako nebyl jistý, tak tam jsem nejezdil, ale musím říct, že je to pocitově to skvěle sedí a je to hodně stabilní. A dá, když je, že jo, dobrý pole, tak se s tím dá lítat plnej prázdnej, ten traktor jede 50 a normálně na nějaké rovince, kde to ten traktor utáhne, tak těch 50 klidně letím i s plně naloženým a ani se nehne. Je to všechno natvrdo, nemá odpruženou nápravu, nemá odpruženou oj, ale fakt jako jde vidět, že ta rodina společnost Pera ty mašiny konstruuje absolutně prakticky, je tam pořádný kus železa, robustinosný rám a ten stroj je dobře vyvážený, skvěle sedí a jako fakt jsem z něho úplně příjemně překvapený. Takže keď je plný tento traktor bez problémů vládze, jako nemá problém s tím. Jo, tak jasně, že teďka, když tady bychom vyjeli tady jasné, tenhle kopec, tak bude trošku funět, ale jinak na tady těch běžných podmínek. Jako do těch skliznivých podmínek, které teďka tady jsou, co teďka děláme, co sklizíme, tak tohle je úplně ideální souprava. Mm-hmm. Jinak vleze se do toho tady, že jo, jak mám ten vážící systém, tak že jo, teďka vidíme, že ten kombajn mě nasypal nějakých 9 tun 820 kg, když jsme sklízeli pšenici, tak jsem tam vozil zhruba nějakých klidně i 14-15 tun a toho ječmene, když jsou plnej, tak nějakých kolem 12 tun se to pohybuje a tady tenhle objem zásobníku, třeba toho ječmene těch 12 tun za nějakou minutu a půl, minutu, tři čtvrtě přeložím. Od plného, od momentu, kdy začnou padat první zrnička, až po poslední zrnička, tak minuta a půl, minuta, tři čtvrtě. A po těba vlastně jazdí ještě jeden Perar, ne ten černý? Ano. To byla moje loňská předváděcí souprava. Pojmenovali jsme ho Perar Interbene 27 originál Czech Design v černém designovém provedení se zobrazenou českou vlajkou v bočním čebrování mašiny. A tenhle překladák si zakoupila rodinná farma Nedbalových, která podniká v oblasti hlavně služeb na Vysočině. A tihle, že jo, do toho dali svůj traktor John Deere 7R290 a pracují pod mou značkou na službách z toho souprava. A taky se nachází tady v Rostěnicích. Ta souprava obsluhuje druhou partu, mm-hmm. kde teďka jezdí dva kombajny KSI Chaxial Flow 7230 a 9240 s 9-metrovým alištavotem. A do budúcna by si chcel na predvádzačku takto nosiť aj väčšie prekladacie vozy, alebo držať sa takej strednej rady? Rád si skúšim rôzne mašiny, tým, že som oficiálny zástupce rodinnej spoločnosti Pera pro Českou republiku, mám všechno pod kontrolou, vím, jaký stroje jsou v plánu, vím, jaký stroje se vyrábí a podobně, takže k tomu mám jako fakt skvělý přístup a můžu to tím pádem i dobře využívat na těch mých službách. A letos jsem se rozhodl jít tady touhle cestou. Moc se mě to líbí, musím říct, že pro nějaký menší službaře nebo menšího soukromého zemědělce je tady tenhle jednoduchý malý překládací vůz fakt skvělý řešení, protože to je to ekonomicky nízkonákladová záležitost, která pomůže zvýšit denní výkonnost kombajnu, rychleji sklidit tu komoditu v té nejlepší kvalitě, zefektivnit ten provoz toho kombajnu a dát té sklizni zase nějaký smysl, aby se dělalo to, co se dělat má, že jo, kombajn sklizí úrodu, nepostává nikde na souvrati, nemá neproduktivní časy, ale všechno prostě je k tomu směřovaný, k tomu maximálnímu využití a vytížení sklizňové linky. Mě tady tenhle příklad fakt jako natchnula a určitě v následujících letech budu minimálně dvě takové soupravy využívat. Mm-hmm. Fakt se mě to líbí a dává mě to velký smysl do těch služeb tímhle kombajnu. Odtiaľ to zrovšení ešte pôjdete vola, kde ako zložení vaša linka to už pod tvojím menom? To už ne, jak říkám, pod
pro mě je naprosto zásadní tady zemědělská společnost Rostěnice a podnik Chemagra na tom Uherském Hradišti. To je to, na čem, to je to prostě pro mě nejzásadnější a v rámci jakože kombajnu a překladňáků a odvozu. A s kombajnama už vzhledem k tomu, jaký rychlej průběh ty letošní žně nabrali, tak to, co teďka mám, tak je poplávka po překládacích soupravách, takže tady s touhle překládací soupravou a s tímhle vážícím systémem pojedeme na směr Litomyšl za mou partou kamarádů, službařů z kombajnama New Holland CX, kteří se říkají Hardwest Brothers. Takže tam hnedka zítra najedeme. Mm-hmm. Do podniku poblíž Litomyšle, zemědělské družstvo Dolní Újezd, se to jmenuje. Tento perár je schopný prekladať aj nejaké iné komodity, ako je napríklad obilie alebo tak? Jasne, klasický obilí, řepka, kukuřice, slunečnice, soja, hnojiva, osiva. Když niekto by mu chtěl ten příklad nějak využít právě na dovoz hnojiv, osiv, tak se k tomu ještě může dokoupit takovej 3,5 metru dlouhý PVC rukávec, který se připne na tu koncovku toho přikládacího šneku. A tím mám že dosah, když si to můžu třeba hodit do toho rozmetadla hnojiv nebo do té secí mašiny, zapnu si šneky na volnoběh a krásně, pohodlně naplním ten secí stroj. Nebo rozmetadlo hnojiv. Jasná. A tuto Rošenice vlastne koľko lín sa nachádza? Celkovo aj domáce linky aj službári. Jo, myslím si, že nevím teda jak ostatní střediska, protože Rostěnice mělo být středisek, tady hlavní Rostěnice, přímo Slavkov u Brna, respektive Hodnice, Komořany a možná i Níškovice vlastně, jo, tam je Bioblinka. Tady na Rostěnicku si myslím, že říkali chlapí, že bylo nějak 10 skupin kombajnů, což třeba dneska ne, dneska už je fakt jako konec a už tady se soustařu jsme, myslím si, že jenom moje linky, ale včera a především tak to byl poprv. Každý pole, kde ještě stálo nějaký obilí, tak prostě oblak prachu a zmizel se tam. Včera to bylo ještě obrovský tempo a myslím, že těch asi 10 skupin kombajnových tady bylo. Ale říkám, nevím co ty ostatní střediska, nevím kolik bylo na Otnicku, nevím kolik bylo ve Slavkově a tak. To sme sa aj predtým bavili ešte vonku pri traktori, tak tento rok bol dosť zaujímavý, čo sa týka aj zrážok, že žiadne zrážky neboli takmer. No. A začali aj skoro. Aj u nás, aj u vás žatvy. Jo. Tak ako hodnotíš túto žatvu? Každá sezóna je inačí, každá sezóna přináší něco iného. Loni, že jo, tady jsme zažili mokrý žně, v podstatě loni jsme tady začínali v Rostěnicích až řekněme za 3 dny před rokem, to znamená někdy 27. července. Každý druhý den nebo prostě docela pravidelně chodili nějaký přehánky, takže to nás to celkovou tu sklizeň natahovalo, bylo to dlouhý a končili jsme až někdy na začátku srpna, respektive 8. měsíce. Letos je to fofr, letos je to rychlý, dělají se velký denní, vysoký denní výkony, ty lidi jsou fakt napušený, ten výkon je ohromný a ty podmínky sklizňový jsou dobrý, že jo, je horko, ty porosty jsou, řekl bych, dopečený, jak se říká, takže se to krásně se to dá sklizet. Ale to je jenom letos, že jo, to co bude příští rok, tak to je otázka. To bude úplně jinačí sezóna, všechno to bude prostě jiný. Jo, dobrý. Teďka vlastně jak tady pípá ten počítač, tak ten vlastně tam na tom na vývodovém řídeli je čidlo, který zjistí, že jsem zapl vývodák, to znamená, že on je připravený začít odečítat to, co navážil, takže jakmile jsem přijel, tak on si to převážil, ten počítač, a teďka vlastně odečítá, že jo, 7 tun, 7,5 tuny,
a jakmile budu mít přeložený, vypnu, zavřu hradítko a vypnu vývodový řídel, tak on si uloží to, co jsem přeložil, uloží si to do paměti a má to, že tady teďka jsem teďka nasypal kamion tady s touhle hmotností a přičte se to k tomu danému poli, který tam mám taky, na který se teďka načítal. V posledních rokoch aj stoupá záujem o prekladací vozy v podnikoch. Z mýho pohledu jo, docela dost poptávek, samozřejmě největší, řekl bych, fenomén a nejpopulárnější překladňáky, co říká Perardu, nevím, jako jste značky, tak je Perard Interbene, že multifunkční typ překládacího vozu. Tady v České republice nejoblíbenější dvounápravovej, objem 27 kubíků, takže ať už to jsou podniky služeb nebo zemědělský prvovýroby, tak ti si zakupují tady tenhle typ, tenhle kolce překládacího vozu, ten Perard Interbene, ale věřím, jsem přesvědčený, že v tomhle malým X-Flow je obrovský potenciál, takže v následujících letech určitě tady bude jezdit i dost těchto malých typů překládacích vozů. A zatím ještě nejezdí ani jeden, alebo už no, jeden je? Jezdí, v loňském roce první kus zakoupil pan Martin Štancel, což Aha. je službař z oblasti Klatovska a ten provozuje kombajny Klas Lexion. A ten zakoupil první mašinu, vlastně s tou jsme jezdili v roce 2021 na podzim v Kukuřicích na Zrno, kdy ano. pan Martin Štancel mě... S tím šestérkom, že? Ano, s teplom, ten jsem myslel tady, že je koupený. Prosím? Že to jsem myslel, že je koupený ten, a čo hovoríš? Jo, ten. A ještě v roce 2017 jsem tady měl první X-Flow 15, což je ještě o něco menší překladák. A ten jezdí na rodinné farmě poblíž Loun. Takže já tady mám tyhle dva službařský, teďka jsem si taky ještě jeden dovezl a ještě jeden mám objednaný na podzim. Vidím v tom fakt velký potenciál, koupil jsem to za dobrých podmínek teďka před nějakým dalším zdražováním, takže si to nechám na skladě a budu s tím pak dál pracovat. Tady máme druhou soupravu. Jako obsluha Andrej, od vás ze Slovenska. Šikovnej klučina, strašně moc mě pomáhá, obrovský zkušený borec, takže takový lidi mám rád a skvělý tým tady se letos sešel, super lidi, jednak to funguje, jednak děláme fakt dobrou práci, samozřejmě zábava, skvělá parta, takže letošní sezona, byť je teda rychlá, což mě trošku mrzí, když to tak beru, v rámci toho, že jsme se tady takhle dobře sešli, tak jsem naprosto spokojený, užívám si to. To je hlavně přesně si to užívat, tu žatvu, mě se nahánět to mám přesně dá, za hektár. Vidím, že GoPročku máš nachystanou aj ty na videa. Jo, něco tady natáčím, ale to si to fakt jako rychlý, takže nevím, jestli bude úplně tolik obsahu, co jsem měl původně v plánu. Ale něco tam natočil, tak to pak nějak přiháme, dáme dohromady a můžete se těšit na nějaký videa i ode mě. Ďakujem veľmi pekne Michalovi za ochotu natočiť takto video narýchlo, moc si to vážim. Ja ďakujem, že ste dorazili tady Števou s kámošema, že vážili cestu ze Slovenska semka, pak si to moc vážim a díky za váš zájem. Naozaj Michal ani o tom nevedel, že by som chcel také natočiť, vlastne ani ja, len som sa spýtal, či by sme mohli natočiť, za toto nie je tak obsahovo, informačno, tip-top urobené, ale naozaj mu veľmi pekne ďakujem. Jasne. Ďakujem. Čaute. Čau, ahoj.